Čau, tady Dejuš a vás vítám u dalšího kokockého videa. Takže, dneska je to Charlie Challenge a je to naprostá kokotina, jakou jsem ještě nikdy nehrála. Takže, natočí mě sestra. A dneska je to bez Abuš, protože ona je ještě v Jesencu. A videa s tím budou až 20. Vy se tam nejde slyšet teď? Takže jde o to, že máte papír, na tím napsaný yes, no, no, yes. Mám to anglicky, protože budu mluvit anglicky, když to nevím. Budu se pokoušet mluvit anglicky. Mám tady svíčku. Motorku. A 2 pastelky. Většina z vás určitě ví, co to je, o co jde, a je to fakt kokotina. A je toho úplně plný internet a všichni říkají, že ne, že to není fake, prostě, že to strašně bojí. A já vám teďka ukážu, že je to fake. Charlie, Charlie, are you here? Charlie, Charlie, are you here? Charlie, Charlie, are you here? Do piče! Kurva. Charlie, Charlie, are you here? Taky. Charlie, Charlie. Are you dangerous now? Fuck. You killed someone when you're provoked? When you're provoked, you kill someone. To je nebezpečný. Máš to pořád na tým. Dobrý. Kill Ayu? Kill Ayu? Asi to pochopil. Nezabiju ho. Najdu si někdy nějakého normálního kluka, který nebude debil? Spálím to!